jsi v jednom z předchozích rozhovorů říkal, že tím, že víš, jako vlastně, že tě nemusí živit jako vložený ten skateboarding, ale živí tě ty věci okolo, jako mm -hmm. sociální sítě, YouTube a prostě ta sekundární tvorba vlastně k tomu tvýmu mm -hmm. jako primárnímu sportu. Že vlastně na tebe není jako takový tlak na těch závodech, že už víš, že jako tam nemusíš tolik dřít, že vlastně si to jdeš užít. Jo, jo, tak jestli to náhodou není vlastně <laughs> jako trošku na škodu, protože jestli tam pak trochu ne, nestrácíš tu motivaci být jako dobrý a vlastně se snažit víc, protože já jít jako na závody vlastně nemusím vyhrát, Mm -hmm. Tak tam není ta motivace za mě. Já jsem soutěživý jako prase. A ono to je možná dobře, protože občas jsem na vyjel jako zbytečný tlak a tak. A teď prostě mám, mám z toho, že se to jako posunulo na, tu, na tenhle jako level. Takže jsi jako duševně v klidu? Jsem s tím víc pohodě, no. Plus jako další věc je ta, že vím, kolik prostě jsou uh, peníze za ty, na těch, na, těch, závodech, za první místa a tak dále, na nějakých různých světácích a takhle. A když to vyloženě nejsou ty kvalifikace na Olympiádu, kde jsou třeba super peníze za ty první místa, ale závodí se prostě s Nigelem Justem, si fakt nejlepší má ta hmm. šance to není úplně jako reálná, tak prostě vím, že bych držel stejně bídu z nouzí, pokud bych i vyhrával třeba všechny ty závody. Takže prostě dneska. Podle mě ty sportovci musí prostě dělat k tomu něco navíc. Nemusí to být po prostě sociální sítě, ale jako skateboarding, není až... skateboarding podle mě není až na, na tom levelu, kdy prostě by mohl ten člověk fakt jenom jezdit a nic dalšího jako nedělat. Můžu hmm. no no si představit, že třeba, pardon, no, no. Že třeba při, při fotbale, hokej, já nevím, funguje tam, ale tam jsou nějaký ty svazy že, jo, a jo. tam to funguje úplně jinak. Tady to je furt hodně jako one man show. Plus, já nikdy neměl žádného manažera, tak všechny díly jsem si vždycky řešil sám, což, za což jsem dneska vděčný, protože umím si jednat s lidma a tak, ale je to hodně o tom, je to, i tím, jak je to individuální, tak. Ty jsi zmínil fotbal hokej, kde normál je normálně běžný, že prostě dostávají měsíční plat. No, kontrakty nějaký mají. Ale prostě tak. v klubu dostávají mm -hmm. plat. A ve skateboardingu to tak není. Ty nemáš žádný měsíční plat od nikoho. Ne, ty ne, Prostě dostáváš jenom peníze, jako ten jezdec když se umístí na nějaký soutěži. Je to tak. Plus hodně lidí má milnou představu, to, to, jsem, to chci zmínit, že nás jako nevím, platí Bůh ví, přesně přes, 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 reprezentaci, ale to vlastně v tuhle chvíli funguje tak, že oni nás nominou na závody, zaplatí nám třeba startovní, ale drtivou většinu si platím sám, takže mě kolikrát jako to reprezentovat Česko, tak mě uh, si to celý prostě hradím sám a je to pro mě spíš výdaj, než jako nějaký jako živobytí nebo tak. Takže hmm. pro mě je vyloženě v tuhle chvíli skateboarding spíš jako hobby, do kterého já jako by spíš vrážím peníze, abych to mohl dělat. A to, co mě dneska živí, jsou ty sítě. Že to je no. vlastně úplně opačně, než si lidi jo, Že jo, jo, To je úplně jo, jo. jako naopak. Vlastně no. Ale jako je to, u toho sportu, je to často takhle, že jo? Prostě, že ty sponzoři umožňují těm lidem věnovat se tomu sportu. Prostě, ať už jsou to sponzoři jo. na sociálních sítích, anebo vložně sponzoři jako toho to konkrétního svazů, sportu. To tak, jo, a takhle. Jo, jo, a takhle. Jo. Přesně, že jo. máš máš partnera prostě nějakého, <laughs> jsi golfista nebo golfista, že jo? tak prostě potřebuješ někoho, kdo ti bude platit vybavení. Zároveň ti dá nějaké komany, jako protože se objevíš někde a tamhle, tamhle. Jo, jo. No a když jsi tady vlastně teď říkal to, že jsi jako spíš víc teda už tvůrce, youtuber, než mm -hmm. ten skejťák, tak nevadí ti trošku jako to, že jsi před tou kamerou vlastně pořád, že, <laughs> že když jsou nějaké zážitky, které by si se rád užil jako člověk osobně, uh -huh. jsem tady a teď, jestli ti nevadí, že ty já vlastně dneska musím zase jako točit vlog, musím tam vytáhnout tu kameru, že, že na tebe ten tlak. Nebudu lhát, že se to občas nestane, ale děje se to jako poskromnu. Já prostě hrozně rád jako sdílím věci jako s lidma a pak když prostě člověk vidí, že ty videa sleduje 100 tisíc lidí, tak prostě ho to fakt jako hecne a řekne si ty vole, to prostě musím s těma lidma sdílet a už jako cítím takovou potřebu, že třeba někde jsem a už mi takhle klepe ruka a už to natáč, kluci by mohli potvrdit, se kterým jsem byl třeba v Americe, že prostě já vidím něco zajímavého a už ani nad tím nepřemýšlím. Už vytahu prostě buď kameru, mobil, cokoliv, ať hmm. to prostě mám zaznamenaný. A prostě mám radost, že to s těma lidma můžu sdílet. No. A vidím, že to, jako, samozřejmě ty lidi jsou ten důvod, proč to tak mám, protože když potom vidím ten feedback, že to ty lidi baví, tak mě to potom jako nabíjí zpátky a funguje to prostě win-win, no. Takže občas ano, ale je to spíš naopak, že prostě to chci s těma lidma sdílet, no, ty věci, co zažíváme na těch cestách a tak.